Unikátní projekt v srdci džungle na poloostrově Osa. Naprosté soukromí, zvuky okolní divoké džungle a surová příroda. Jungle Park Monterey. Přesto však nedaleko hlavní silnice a města Puerto Jiménez s výbornou občanskou vybaveností. Zároveň v blízkosti Pacifiku a oblíbených pláží. Pozemky o 2 hektarech s krásnými kopci, ze kterých se otevírá jedinečný výhled do vlastní tropické džungle. U pozemku je také vodní pramen, který potěší zejména zájemce o kompletně soběstačné bydlení. Ať už hledáte únik z městského ruchu nebo investici do jedné z nejkrásnějších lokalit na světě, Jungle Park Monterey je ideální volbou. Reality Kostarika, žijte svůj sen s námi.